Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci za říjen. Já tady těch věcí teda tentokrát nějak moc nemám, jelikož, nevím, prostě jich tady moc nemám, že jsem zůstala u svých stálic tak jako vždycky nějak víceméně. Takže tady toho fakt je jako pár, no. Já bych začala teda pastou od Colgate, tady tam Max White. A já jsem právě chtěla trošku vybělit zuby a už jsem měla jednu od Colgate, která taky měla bělit zuby, ale dělala úplný kulový, takže jsem chtěla zkusit tady tu, protože na ní jsem slyšela jakože docela dobrý recenze, že fakt jako trošku vybělí. A zdá se mi, že vážně trošku funguje, nevím, jestli je to jenom prostě takový ten placebo efekt, nebo já nevím, ale fakt mám pocit, že jsou trošku bělejší. Používám zatím asi 2 týdny. Takže, a tady píšou výsledek už po 1 týdni používání. Takže já nevím, ale po 2 týdnech já už jako se mi zdá, že ty zuby jsou fakt trošku bělejší. Tak uvidíme po dalším používání, akorát to nějak rychle ubývá mi přijde. To já jako pastu používám jenom jako, že si ji nedávám tolik, nemám to ráda, takže fakt stačí troška, ale tady to já nevím. Kolik je tady to? 75 ml, obvykle mi mají tak 150, takže je to takový menší, ale byla ve slevě za 50 korun z 89 nebo tak nějak, takže to už mi přišlo super. Tak jsem ji chtěla vyzkoušet a myslím, že fakt funguje, tak uvidíme co dál, já pak na ní když tak udělám recenzi až po delším používání, nebo až to vypotřebuju. Dál tady mám suchý šampon od Swiss Au Pair. Je to tady tohle, to vypadá tak nějaký spray na boty teda, ale já jsem chtěla zkusit nějaký ve spray, který mě neudusí, jako ten hrozný od Balej, ten je fakt příšerný, ten už nikdy nechci vidět. Tak jsem chtěla zkusit nějaký taky z těch levnějších a tenhle byl v Rossmanově nejlevnější. Tak jsem říkala, a můžu ho zkusit, jako furt se píše o nějaký, o těch, ježiš, jak se to jmenuje. Já nevím, jak se jmenuje ta značka teďka. Známý, má to taky takový modrobílej obal. Cotton Fresh nějak, tak se to jmenuje. Ježiši, od čeho to je? No to je jedno, tak prostě ten. A pak tam byl nějaký od Libaru. Ne, Libar. Byl to Libar. To je jedno, prostě nějaký další. A já nemám ráda takový ten třeba od té Alpy. Ten taky byl ten sypací, to je, se můžu nasypat dětský pudr. Takže ten ne. A chtěla jsem zkusit teda nějaký ve spray. A tenhle stál teda 90 korun. Docela příjemně voní a když to nastříkám, tak se neudusím. Není to zase nějak, že by mě to fakt udusilo. Je to hodně silná vůně, ale docela příjemná a musím říct, že teda ty vlasy jsou s tím vážně docela pěkně, jakový hezčí, vážně, jako já jsem měla úplně takový mastný vlasy a nastříkala jsem to tam, trošku jsem to pak potřepala, měla jsem i větší objem. Nezanechává to ani nějak jako bílý stopy, jako prvně, jako když to nastříkám, tak mám jako bílou hlavu, ale jenom trošku protřepu a už to tam není. Takže já myslím, že bude dobrý. Zatím jsem ho nepoužila zase tolikrát, ale už asi 3krát jsem ho použila. Ale zdá se mi docela dobrý. Fakla. Taký chlup. Takže já myslím, že bude asi dobrý, já na něj taky vydám recenzi, až ho ještě pořádně prověřím. Já tady mám klasiku, krém od Nivea, který je na zimní měsíce úplně skvělej, protože fakt úžasně hydratuje, neznám nic, co by hydratovalo líp. Ta vůně je prostě specifická, krásná, silná, ale já ho miluju úplně, jo, a nikdy se mi neomrzela, je to takhle normálně bílý krém, je to hutný, hodně hutný a trošku i mastný, ale mě to vůbec nevadí, mě to na pleť strašně vyhovuje, když už je takhle trošku zima a už fouká ten ledový vítr, tak mi tak mám třeba suchý obličej a tohle to vždycky úplně nanesu a je ta hydratace nádherný, prostě krásně hydratovaný, úžasný, prostě doporučuji, sice je to jako krém na tělo, ale i na obličej asi bych řekla. Univerzální krém, takže já ho můžu si používat na ruce, ale já ho používám na obličeji a jsem s ním strašně spokojená a používám ho každou zimu a podzim, nebo prostě když je zima a v letě používám zase něco jiného. Já tady mám jelení luj, nebo balzám od Six, je to značka, myslím, že z Marionette, myslím, tam se prodává, nebo Marionette, já nevím, jak se to
čteru. A je to takový fakt, je tam toho balzámu hodně. Já nemám ráda docela tady tyhle ty, do kterých se musí jako do toho hrabat, to mě vadí, ale na doma mi nevadí, protože se tam třeba před spaním, to mám ruce čistý, takže tam těch bakterií jako tolik nebude, ale jako nesnesla bych, kdybych si ho nosila v kabelce a někde venku se špinavýma rukama bych si to patla na pusu. Ne, takže to ne. Voní žádnou nemá, chuť taky ne, což mi jako nějak nevadí, sice vůni bych uvítala, ale hlavně když to nesmrdí, takže to je dobrý. A strašně krásně hydratuje rty, je takový hutnější, není lepivej a není to takový to, taková ta voda ani. Takže takovej fakt skvělej balzám na rty, teď ho nemám, to dělám. Ten doporučuji a stojí jenom 50 korun a vydrží věky. Takže ten je super. Dál tady mám řasenku Lash Princess od Essence. Taky už bych se mohla dokopat k té recenzi na ní, že jo? Už jsem ji pořádně vyzkoušela. Má úplně úžasný obal, strašně krásný. Tiu-tiu-niu-niu. Kartáček má taky skvělej. Nevím, jestli jsem ho neměla náhodou v minulých oblíbencích. Nejsem si jistá, možná. Mám takový pocit, že možná jo. Jo, no, tak se když tak omlouvám, protože ona je fakt skvělá, má strašně pěkný kartáč, je takovej zahnutější, fakt chlupatý a není to takový ten silikonový, ale je vážně boží, krásně pročeše řasy, zahustí, doporučuju a udělám recenzi někdy, snad brzo. Já tady mám takový super štěpiček a je to tady tohleto. Můžete ho mít, když si koupíte pudr od Dermacolu, takovej ten sypkej, prostě ten šroubovací, jak je tam toho, jo, tak u toho je i štěteček. A já ho používám na bronzer a on tak krásně, on je tak jemňoučkej, krásně rozblendí bronzer a prostě se fakt dostane pod ty lícní kosti, takže se s ním skvěle konturuje, dobře to rozmaže, takže já nemám žádný prostě úplně, jakože bych to měla fakt čáru, ale fakt dobře se to s ním rozblendí a je jemňoučkej, takže kdo máte tenhle pudr, určitě to zkuste na bronzer, protože je to fakt boží a už teďka nepoužívám nic jiného na něj. A jako poslední věc, co tu mám, tak je tady Elf Small Stipple Brush. A není to, já už jsem ho v oblíbencích měla jednou, ale zase z jiného důvodu, protože jsem ho používala na make-up, myslím. Ale teď jsem ho začala používat na tvářenku. I love it. Prostě ta tvářenka se s ním tak pěkně nanese. Já vždycky před použitím ho takhle prostě otřu o zápěstí, aby tam nezůstaly nějaký zbytky tvářenky od předchozího dne a tak. A pak si nanesu teda nějakou tvářenku, takhle to tam trošku naťupkám. Zase si to otřu a pak to rozblendím, takže nemám žádný tučný vrstvy tvářenky, nemám tam žádný flek. Víte, že to je dobře rozblendění. Fakt se to dobře nanese na ty jablíčka, jak ono je to fakt maličkej, jo. Takže na tvářenku super, asi nejlepší, zkoušela jsem ho na bronzer, to je taky docela dobrý, ale na tu tvářenku je to přece jenom asi nejlepší, takže asi zůstanu u používání na tvářenku. No a tohle už je teda celý video, doufám, že se vám líbilo, že třeba něco z toho vyzkoušíte a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!